Dámy a pánové, je to tady. Konečně se mi splnil sen a odcestoval jsem společně se svojí přítelkyní a právě se nacházím v Norsku. Takže tohle je Norsko 2024. Nevím, kolik to o mě lidí ví, ale už od střední školy jsem chtěl vlastně cestovat, chtěl jsem poznávat nový lidi, novou kulturu a celkově jako poznat svět, jak vypadá. Vlastně po vejšce už se mi to konečně podařilo a právě se nacházím v Norsku na jeho jižní části. Vlastně jsme zhruba 4 hodiny cesty od Osla a v takové vesničce, kde žije tak 10, možná 20 obyvatel, jinak zbytek jsou baráky. Jinak obecně, co se týče jako toho lifestylu tady, tak je největší stěžení ten sníh. Ten sníh je stěžení v tom, že vlastně jsou tady bouře, jako je tahle, a v té se musí třeba pracovat. Co se týče vlastně změnama, nebo jaká to je změna proti Čechám, tak je to, že tady ty lidi jsou strašně pozitivní, nejsou takový naštvaní a co je na tom jako v topu, tak je to, že mluví anglicky všichni. Jo, všichni tady mají v podstatě angličtinu a na hodně dobrý úrovni, jakože vám dokážou odpovídat, že to není tak jako když jedete například třeba do Španělska, nevím teda, kde jste byli vy, ale já zrovna, když jsem byl ve Španělsku, tak jsem si s nimi moc nepopovídal, i když moje angličtina je strašně omezená, tak jsem si s nima ani tou mojí omezenou angličtinou nepovídal. Happy dog. Kom hier. Ja. Sehr gut. Jinak co se týče vlastně Norska a takový tý krásy těch fjordů a podobně, tak tady vám prostřihnu jeden fjord, kde jsme byli s Terkou se podívat, který byl strašně pěkný a byla tam taková maličká chatička, která by mi úplně stačila pro to, abych tady mohl žít. Co se týče přírody, tak je to tady strašně nádherný, ale bohužel to je pokrytý všechno sněhem. Ale i v tom sněhu se dá najít něco krásného. Samozřejmě je to všude bílý, je to krásný, ale jsou tady i místa, kde to není celkově pokrytý sněhem, jako byl třeba tenhle vodopád.
tady fakt spokojený, jako. Nechybí mi nic tady, co se týče přírody a krajiny a všeho. Nic mi tady nechybí. Uvidíme, jak to tady bude vypadat v létě. Jo, to je přesně to, proč jsem sem přišel. Kvůli tomuhle a tomuhle. A tomuhle. A tomuhle. A tomuhle a tomuhle a prostě všemu. Děkuji. Jo. Tak jo, já už mířím domů, protože už začíná trošku přifukovat, je něco kolem 5. hodiny, takže už jdu domů, začíná být maličko zima, já jsem se málo oblíkl, dal jsem jenom tyhle rukavice a samozřejmě tepláky a podobně, protože samozřejmě svítí sluníčko, tak už bych si bral oteplováky, že jo.